větští mužici vypustili dužici a lajku do ní nacvali a na žratý tam nedali a pak se na ní s tohle písničkou jsme projeli půlku Ruska. Tohle jsme jim tam hráli česky, oni tomu vůbec nerozuměli a tancovali na to jako na pořádnej rock and roll. To je on. To jsem já. Kolega Pala. Věřil bys, že se bude zas vzpomínat na Masaryka a na Baťu? Včera překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky. Jdi domůj, aktivist! Ustřeje, vygulám! Oni budou přetvrzovat. Co budete dělat vy? To, co ostatní. Čekat. Vzhledem k tomu, že se naše národy ocitly ve stavu beznaděje a odevzdanosti, no. Rozhodli jsme se vyjádřit svůj protest a probudit lid této země následujícím způsobem. Bůh se stal člověkem a zemřel strašnou smrtí. Kolegové, svým činem vám dáváme do rukou nové trumfy. Doufáme, že jich využijete náležitým způsobem. Pochodeň číslo 1. Věřím, že více světla potřeba nebude.